Zdravím vás tady Fartaj, vítám vás u NHL 13. Původně jsem si říkal, že bych mohl natáčet BLGM, což znamená klasický průchod sezónou, bla bla bla. Ale pak jsem si uvědomil, že přeci jenom ta sezóna, i když se to mám pocit dá nastavit na tom minimum, což je 30 zápasů, nebo teda 29, když je tam 30 mužstev. Ale říkal jsem si, že to by bylo neuvěřitelně strašně dlouhý. A nevím, jestli já bych to vydržel všechno natáčet a vy byste to vydrželi všechno sledovat. Takže mě napadlo, že bych mohl natáčet multiplayer. Multiplayer už jsem hrál, vám to ukážu, že už jsem pár zápasů odehrál. Nejsou tam teda všechny, protože mám zatím tady 8 zápasů, protože pár zápasů jsem nedohrál. Jednak kvůli tomu, že jeden typek jako požádal o ukončení, předčasné ukončení zápasu, tak jsem říkal, aha, si musí někam jít. Jsem to akceptoval a u dalšího zápasu nám spadly, nebo nám, Electronic Arts spadly servery. Takže bohužel. Ovšem, multiplayer jako takovej jsem hrál úplně vůbec poprvé v životě a očividně už to někoho našlo. Tusu jedna. Co si vezme? Já si vezmu Dallas z toho důvodu, že vám chci ukázat, že asi jste zvědaví na Jagra. Takže vám ukážu Dallas Stars. A teďka teda k tomu, co jsem chtěl říct. NHL-ko jsem hrál poprvé v životě u multiplayeru. Už je ready. Je teda pravda, že 98 a 2002 jsme hráli i s kamošema, jenže to jsme dělali takovým tím způsobem, že každý měl svoje mužstvo. Při tom hraní jsme se střídali a když jsme měli hrát proti sobě, tak jsme to simulovali, nebo jsme prostě nehráli za nikoho a jenom jsme se na to dívali. Takže NHL 13 byla velká moje premiéra, že jsem hrál NHL-ko i v multiplayeru. A co ještě tak dál říct, už to umím volat trochu líp, to je asi důležitý říct. Ale to, co chci říct, je to, že vzhledem k tomu, že mám limit, takže samozřejmě nejlepší by bylo jedno video, jeden zápas. Ovšem, bohužel, vzhledem k mému limitu se do těch 4 hodiny potrošku nevlezu. Takže jsem si říkal, že asi bude nejlepší to stříhat po 2/3. S tím, že samozřejmě, když bude třetí třetina a... Když bude třetí třetina, tak tam stříhnu jakoby zápas další, začátek zápasu dalšího. Dobře. A teď už se musím soustředit na hru. Vypnul jsem komentátory, to je taky asi důležitý říct. Protože přeci jenom zase bychom se tam překřikovali zbytečně. A já doufám, že se mi povede daleko líp než při hraní demoverze. Ne, já si myslím, že jo, protože já jsem něco odehrál. Fakt to bylo jenom o tom, aby se mi to dostalo do ruky. Mimochodem, viděli jste to, vyhrál jsem bully. Ty brňo, škoda. Radši jsem to nastřelil. Dobře, špatně. Dobře. Ne! Prčic. Faul? Že mě podrazil, frajer. No jistě, podražení, kamaráde, podražení, ukažte to. Ukažte to. Šup. No jistě. Kamaráde, úplně jasný. Dokonce už jsem se naučil několik triků, nebo naučil. EA zveřejňovali nějaký videa. Tak jsem si to trošku jako uštál. V tom tréninkovém módu. Jo, skvělý. Ale rychle tam sám. Zkusím. Mně se nepovedla ta klíčka. Škoda. Jinak recenze pro replay už je napsaná. Včera jsem ji odevzdával. Ježišmarja, já byl před prázdnou bránou. Bude zdržovat, co? Ryan. Offside. Jo, dobrý. První přesilovka, nic moc. Dobře. První přesilovka, vlastně vůbec nic. Dobře, lehko. No, trošku hůř, Lehtonen. A jinak dobrý. Přesilovka, nic moc teda.
To asi neměl moc šanci na úspěch. Pravda, včera jsem hrál, teda včera jsem vůbec nehrál, protože jsem musel dělat, pojď! Je. Včera jsem psal celý den tu recenzi. Můj bože. Takže tohle je vlastně první zápas, který mám. Oh, bože. Puch, kde je puk? Takže jsem lehce nerozehrán. Já jsem měl dělat klíčku. Dobře. To musí mi brankář. To raději nebudu riskovat. Čas je dobrý. Relativně. Delayed penalty call for Boston. Brďo, teď to bylo nebezpečný. Neříkám, že jsem nějaký hokejový profesionál, jo, vetřina. Cože? Hakování nebo co, jako? To bylo sekání, ne, to nevypadalo jako sekání, to bylo co si pod tím rozhodčí představoval, jako? Asi sekání, jo. Tak což. Špatně. Je takhle. Dobře. No, tak to. Teda jsem se hrdině vrhnul mezi čtyři. Jo, dobrý. Málem gól. Ježiš. Pinkni to, kamkoliv. Zkusím tu klíčku. A nebo já rovnou vystřelím. Jo, bez vany. Gól. Dobře, brankář. Ven. Můj bože. Tak se mi nedaří vyhazovat. Ale on ještě si to netrefuje. Jo, to bylo skvělý. Ven. Jakkoliv. Gól. Ty brď, já se teď nevím, jak jsem to udělal. Dobře, jeď. Musím tu klíčku. Offside. Já jsem to udělal na... Tu klíčku jsem se naučil poprvé, asi před několika desítkama minut, takže teď jsem to vlastně použil poprvé. Ale tohle bylo fakt těsný. Ale dobře, brankář. Ne. A, dejme tomu, to pošlu po mantinelu. Hejda. Oh můj bože. Aha, skvělý. Jo, dobrý no. Mě trochu tlačí. No a on je to... Ale jo, dobrý. 0-0, no, s tím, že jako daleko lepší je opět on. Dost často se mi stává, že já se po většinu zápasu třeba jenom bráním, no, takže... Stále ještě není rozhodnuto, jo, děkuju. Většinou to bývá tak, že já se dost velkou část zápasu bráním. Ale třeba i takhle z obrany se mi podařilo vyhrát jeden zápas, kdy oni úplně neuvěřitelným způsobem motal. Celý zápas mě tlačil. A já jsem mu dvakrát ujel. Dvakrát jsem mu ujel, jakoby, sám. Dobrý. To byla chyba. To byla chyba jako svině. Ne. Dvakrát jsem mu ujel, dal jsem mu
ze dvou nájezdů gól a potom jsem dal jeden gól z buly. Jsem prostě vyhrál a vystřelil jsem a vyhrál jsem 3-2. Takže tak. Skvělý. Dobře. A pojďme už. Morou, pojď. Je. Chyba. Dobře. Já se srazím s vlastním hráčem, ty. Já vám do toho lehl. Jo, to se mi velice často stává do toho. Jo, a ještě ho netrefím, skvělý. Gól. Tak ne. OK. Dobrá, dobrá. To tam fakt neprotlačíš, kamaráde. Dobrý no, tak o tom jsem přesně mluvil. On tam nikdo... Super. Ty bude hezky to motal, ale teď. Jágr, pozor, Jágr fakci, když jsem o něm už mluvil. To je taková... Au. Doufám, že to stíhnu jako první. Dobrý. On to stejně získá ten puk. Dobrý. Pojď. Ne, já myslím, že on se... Jo, je tady někdo. Ale stejně jsem to posral. Já jsem měl jet sám a myslím, že on tam najíždí a on to zrovna otáčel. Dobrý no, 6-15 na střeli. Jak jistě jste si všimli, že to je i v češtině. Jo, špatná, špatný tač. Oh my bože! Já jsem to chtěl přihrát mimochodem. Tak to byla propagačka toto. Jako takový divný backhand zahrál teď. Ale to nemění nic na tom, že mě tlačí jako svině. Tak já to radši udělám takhle. Jo, dobrý. Ještě lepší. Tak nevíte, co dělám? Jestli dostanu gól, tak se posedu. Tohle nemělo šanci na úspěch. Dobře. Půjdu to dopředu. A to jsou všechny takový střely z dálky. Ještě taky propagačky, no. V mém podání. Bum. Dobře. Špatně. Nebylo to trošku podražení, jen tak jako... Ale do prčí, mně se prostě nedaří, že... Mně se občas, já prostě takhle občas namířím blbě. Dobře, golma. Musíš... Jo, on to prostě ne, on se to musí odrazit do někam do rohu. Jo, dobrý, má si dal vlastně nějak. To ne. Mně se prostě nedaří, že když jedu takhle jakoby bokem k brance, tak já automaticky, že ho předpokládám, že když dám tu, ten styk dozadu, tak uhnu jakoby doprava. Jenže ono je to, ono se to takhle nemění. A to s tím mám čas problémy. Nicméně uvidíme se u dalšího videa.